Ahoj, Ahoj. já jsem Ondra, to je Ben a my jsme pro vás teďka natáčeli v těchto krásných pražských lesích nějaké recenze a ještě nám tady zbyly lahvičky sik, tak vám uděláme krátkou recenzi za pochodu. Co je to sik? Sik je švýcarská firma, která vyrábí tyhle krásné lahve už víc jak 100 let. A kdyby vás to zajímalo, tak ta lahev je vyrobená z hliníku a to znamená, že je vyrobená z jednoho kusu hliníku a to znamená, že je úplně bezešvá. Jedná se o to, že tam je vlastně vezmou puk a hliníkovej, který silou 650 tun zatlačí a tím pádem se jim podaří tu lahev vyformovat do takové podoby, jakou ji vidíte. Pak už to akorát zevnitř nalakujou EcoCare vrstvou, což je nějaký polymer, který je zdravotně nezávadný. A za tepla je tam zapečený, takže ve chvíli, kdy náhodou tu lahev nějakým způsobem poškodíte, tak nemusíte mít strach, že by ten vnitřní lak popraskal. Vnitřní lak je zajímavý, protože, jak říkal Ben, tak i když lahev někde promáčknete, tak nepraskne. A zároveň se stará o to, že pokud se o tu lahev slušně stará, to znamená, že v ní nenecháte džus týden, tak vám ten vnitřek té lahve nebude nějak zapáchat, nebude špinavý a bude pro vás zdravotně nezávadný. A díky tomu, že ta lahev je, jak už jsem říkal, bezešva, tak vydrží i poměrně náročnější zacházení. Vydržela. Vidíte, je úplně v pohodě. Tak jste viděli, jak lahev vydržela i delší let do lesa. A teď se můžeme vrátit zpátky k tomu, jaký typy těch lahviček si můžete od Sigu vybrat, Bene? Tak jednak máme normální klasickou, jako je ta zelená, co jste viděli. Druhá možnost, lahve s tím širokým hrdlem, výhoda je v tom, že to samozřejmě máte pohodlnější načištění. Zase asi to nebude tak mechanicky odolný, jako ta klasická varianta. Kam všude si můžete lahvičku Sig vzít? Můžete si ji vzít úplně všude. Pro ty, co jezdí na kole, může být zajímavý to, že si tu lahev můžete vzít i na kolo a můžete ji v pohodě strčit do držáku na rámu. A na aktivní sporty, jako je třeba právě kolo, má si dokonce i speciální uzávěr. Je to tady tenhle ten uzávěr aktiv, který má 4 polohy, ať už close, což je uzavřeno, potom air, kdy vlastně pokud si do toho dáte třeba minerálku nebo něco takového, tak ten uzávěr vlastně umožňuje to, že ty plyny nebo ten přetlak může odcházet a zároveň to někoho nepostříká ve chvíli, kdy to právě chcete otevřít na open. V tu chvíli můžete pít. Výhoda je v tom, že pokud láhev otočíte, nic z toho nekape. A potom je klasicky varianta clean na čištění. Tak, abyste mi věřili, máme tady... Je tam. Takže to byly v rychlosti lahvičky si. Pokud se vám líbila naše krátká recenze za pochodu, tak se brzy vraťte zpátky na hannibal.cz. Čau.